Jdeme na to. Po téměř půl roce jdeme schodit ten vozík, který nám tak dělá problémy. Jdeme. To padáš, vole. Jdeme na to. Jdeme na to, brna. Já to jsem dělal celý ten půl rok. Ty trable. No, ty trable. On to lítal nahoru a dolů. Jo. Teď jsme to zneškodnili nějak bomb v CSku. Nějak creepera v Minecraftu. Hoši bacha, pada. No, doufám, že nedotýdíme. Ani ne. A nezničíte ten vozík, Pepi, hlavně. Ten vozík je nezničitelný. Když spadl asi 2500krát. Jo, ty skálo, ty si tam nervál. Vaši super, 13 potřebujeme. Protože to dělám pořád do větší dálky a tak. Z úsporných důvodů. Oh, Virginia, tady, ne, tady ta velkoručka na zde. Chci podívat, pojďte se podívat. Pojďte, super, on zase černý, takže rychle. No, no, my nosíme. Ne, tak jdeme, mi pomoct. No, for ne, já ji zabiju. For the horde. Tak černý nás pomůžu. Kamo, tak nevím, co dělá, jako. Ty lehneš, protože... Co se... Pánovi, miláško. Ok, ale je naklada. Já už jsem připravil vozík. Je naklada marmeláda. Už ji nesu. Nes. Vrm, vypadně se, vrm. A víš, jak se to tam dostávat černou. Já tam prostě počkejte. Počkejte, musíme tam udělat nějaký krásný obřad. Kdyby mi nešly věc schody, Pepi, poté zpátky. Hej, počkej, a neprní. Hej, pojď mi to, já ti to tam nosím. Počkejte, ne, hej, chvilku, počkejte. Pepi, já ti naberu i s tím. Pepi, ho už jedu a tě vezmu. Honzo, nech to. Padaj, Sonso, je to musím udělat nějaký krásný obřad. Něco. Jo, tam je to taky to první. Hra? Už jí fail. Honzo, umíš to vlastně dip. Hoši, potřebujeme 0 cukru. Půjč mi to. Hoď, to uní. Já si upr tu lepku, kde je ta lepka? Máte někdo jednu lepku? Jo, já. Já to jdu. Tak ji tam dej. Hoši! Nemám na to. Půjď mi, já to shodím. Kdo tam? Značněčko, čute. Značněčko. Ale já to shodím, čute. Oh, ne! Pojď!
Kámo, ty máš takové štěstí, ty jsi taková mrtka zajekovaná. Čuť, já to zadím, ale. Počkejte, potřeba vyndu tu pitomou lepku. Hej, nechte toho na chvilku, já to musím natočit. Spadný vozíkem. Hej, nechte toho. Čuťte ti pryč, musíme to nějak nahajtovat ty schody a to vyjde. Hoši, slyším bez nějaký. Hoši, to je nějaký další parchal. Čuťte, pusť to. Jeď spadný. Jeď spadný. Hej, tady to pusť. Já tam už jdu. Ne, čuťte, počkej. Já mám ten lepku. Dobře, já už jsem ji měl skoro taky. No. Hej, čuťte, jdu dobře, že jo? Zkus to taky, to hekování. Jde ti to? Tak pojď, ještě kusek, ty černý. Počkej. Černý. Say something, I'm giving up on you. Ok, už vidím normálně. Jste připravení? Počkej, co letí první, my dva nebo Honza? Ty kamo, ale ne já neletím. Jenom jeden skočte, co kdyby se s oba dva zabili, já vás nejdu pak zachraňovat. Skočíš do toho? Už letím. Kamo? Jo? Honzo, jeď, pojď. Pojď, jeď tam. Ale já nikdo není. My jsme to všechno přece vyvražili. Ne! Say something, I'm giving up on you. Something, I'm giving... No. Kamo, já spadl do toho jezera. Ok, spadl jsem. Bepi, tak můžu? Počkej chvilku, až mě čudo živí, já to natačím. Dobré. Já k tomu provedu nějakou řeč ještě, jo? Jsem tu vždy pod tebe. Jasné. Mám já tomu řeknu nějakou řeč ještě, dobře? Jo. Takže, dnes je ten den, na který jsme se všichni těšili. Ano. Dnes je ten den, kdy půjdeme na koncentraci. Dnes pojď. Byl ten den, když jsme vozík odbagnuli. Dnes přichází náš svatý den. Pojďte se nahoru, vozík už se předmůže k tvé pasti. Je, ne? A vozík padá, už je dole. Padá do řeky. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ty ale fakt, kde je? On se zapochoval. On furt padá. On furt padá. On furt padá. Co to je? Ej, to ne, tak to pojď sem, to pojď sem. On se bugnul znova. Co je? On se bugnul znova. To mě posem. Tak to je buzna. Ej. A ne, jde vylaz. Jdeme za ním. No ten vozík. Tak to ne. Kamu to je hajzlo. Už letím na něj. Cože? Chytej. Chytl co? Oh. Ej kamo, to vybuchlo na tom vozíku, že jo? No. Čujte chytl co? Jo, já jsem na něm. Kamu? A žiješ? Počkej, tak neber ho, skočím na něj všichni tři. Počkej chvilku, já tam budu. Ani ty šutný. Musím, ne. Tak leď. Já ho zničím.
Učujte pačky, já pádám do sebou. Oči, čekejte. Jsem na... Jaká textura? Pačky na Pepíka. Pačky. Padí. Učujte. Ty spadni. Oči, už tam budu, už tam budu. Jo, pak vezmu, jo. Hej, vyhni upí. Učujte, co to tam je za skyní? Nevím. To kde je Pepík? Tady, já už budu nahoře. Tam. Počkej, trochu níž hodím. Tam. Tam se... What the fuck? Jo, tady jsem. Vidíš, jak se ta flora kutalí. Počkej, tam hodím loto. To je taková ta pro ty vozíčka, že? Čujte... Vždu. Hrdě zasvíl jsem. Čujte, počkej. Pojď, já po nás hodím loto. No ty, retardovaný. Hlavče. OK, Honza. Jde, počkej, já tam jedu hodit loto tam. Dělej, na Pepíka. Ne! Čujte, beru vozík. Mám ho. Já letím, ale úplně... Oho, mám ho. Já to přežil. A kde tam je oživ. Oživ mě. Oživ mě. Oživ mě. Oživ nás. Oživ oba. Dělej. Dělej, Honzo. Já nemůžu vyjít nahoru. Dělej. Ne, my jsme na tom vodopadu. Proč já se ej, kam je, to za váma se není jak dostat. Dělej! Ale s váma se není jak dostat. Jde! Kam pohně, já už tam mám u nosu. Lezu Pepi. No tak. Tebe lezu Pepi. Tak lez, hlavně už jsem v půlce. Dělejte! Zachraň Pepíka, Pepík zachrání mě. No tak. Dělej! No tak. V Pepi lezu. Dělej! Kamo, já už jsem... to poučí! Dělej, už to mám poučí! Za chvilku to bude po... Ne, za chvilku to bude po plašku. Honzo, máš teď tak 20 sekund. Pepi, to nejde les k tobě. Oživu! Chceme, ne? Jsem... Oh, Pepi, počkej! Dělej! Švečko, Pepi! Dělej! A kde je čut? Pomož mu. Nahoře! Děláš si srandu. Dělej! To není jak dostat. Dělej. Tam se není jak dostat! Dělej! Rybčute! Věřím! Kamo to nejde? Jím tam budu! Už tam budu! Už je to pod pešku! Já už tam budu! Vydrž! Vydrž, kamaráde! Kamaráde! Tam jsem! Už to dělám! Jo! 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 Počkej, antibiotika nemáš? Mám. Tak dej. We are here, guys. Dobře mi. A ty, on je tady furt. Ten zmrtvý. Vozík. No. Tak. Pojď. Wow. Dík. Oh. Dobře. Ej, díkaj mu děláme. No, protože on jde vzít. Já s ním jdu jezdit. Zhodil tady o to jezera. Dobře, počkej. Ne, neskazuj. Dostaň se s tím až nahoru nějak. Ne, tak já to uložím na více slotů. Čujte, tady pojď. Tady. Kolik mám procent baterky? Já to uložím. No tak jdem se vyspát, hoši. Dneska jsme úspěšně zachránili vozík. Počítá se ještě, jestli to ještě jednou ožím radši. Mhm. Jo. Hej, Pepi. Já to uložím na slot jedna. Yes, ale kde je špek? No ani to nejsou, my jsme nezabili. Jo. Pojď, placák. Vozík. Kamo je zabil ten vozík? Mama. Hoši. Máme na to, že jo? Musíme mu dát nějak hod. V tom vozíku jsou také šutry. To musíme oslavit, Hoši, máte jídlo? Já mám dva králíky. Dva králíky a nějaké černý ruky. Nějí. Na černý nějí. Však po to černého tam mám tu ruku. Hoši, všichni si pogratulujeme. A do prčí! Jump to the fire. Dneska jsme úspěšně zachránili vozík. Ale to bylo líbové, jak jsme na něm stali s Honzou. Tak jo. A počkej, jak to... mi to vlastně přežijí, nebo? Když jsme na něho spadli. Potom na to Pepík mi snul. Kamo, jo. Jakože mi jo, jenom, že jakože že nám je přežijí, když to je nějaká výška. Teď tím bugem asi, že jo? Co s ním teďka? Máte explozivy? Drop it.
nezničí, jo, nezničí, myslím. Ej, kamo, my ho nezničíme nikdy v životě. Musíme. Počkejte, ještě ho musíme vytáhat nahoru, ne? Ale vlastně chceš vytáhat nahoru. To je právě to je ten challenge. Jo, jenom dělám pana pečko proti onu. No dobré, dáme pánové, myslím, doufám, že se vám let's play líbí, když taky dva se tady pijou do, neperou do dnes. Už se mi to líbilo, tak dejte like, případně odběr, já se s váma loučím, hej kamo, necháte to aspoň při kosti let's play. A mějte se, zatím čus.